Za několik málo týdnů to bude právě 25 let, co jsme se s překvapením po hříchu z Hlasu Ameriky nebo Svobodné Evropy dověděli, že český básník Jaroslav Seifert získal Nobelovu cenu za literaturu. Tehdejší až tragikomické režimní obstrukce sice zabránily žižkovskému rodákovi převzít ji ve Štokholmu osobně. O to více si však dnes uvědomujeme celosvětový význam a nadčasový umělecký odkaz tohoto velikána české literatury. 14. ročník festivalu poezie a uměleckého přednesu Seifertovy Kralupy zaznamenal z tohoto pohledu opětovné vyjádření úcty k básníkovu dílu a vydal své ovoce v podobě krásných, neopakovatelných zážitků pro lidi s vnímavou a citlivou duší. Hlavními aktéry úvodního dne festivalu byly děti, coby recitátoři Seifertových básní. Svou báseň přednesli vítězové recitační soutěže, kterou pořádal Dům dětí a mládeže v červnu tohoto roku. Velkým zážitkem pro všechny děti byla přítomnost samotného Jana Čenského, prince ve výslužbě podle jeho slov, se kterým měli možnost si popovídat. Pokolikáté se účastníte festivalu Seifertovy Kralupy? Já si myslím, že po třetí. Vlastně Dům dětí a mládeže to pořádá po třetí a já vlastně od prvního ročníku mohu být přitom, takže už tak trošku sleduju, už se potkávám s dětma, který tady byli loni a předloni a sleduju to, že zatím se jim daří a jsem moc rád, že u toho vydrželi. Jaký máte vztah k poezii? Tak já mám rodiče, kteří mě taky přivedli k poezii, máme doma spoustu knížek s poezií, ale obdivuju, když někdo umí napsat verš nebo báseň, protože já jsem nepoznamenán. Druhý festivalový den byl zahájen pietní vzpomínkou na našeho nejvýznamnějšího básníka u jeho hrobu na Kralupském hřbitově. Pan starosta Petr Holeček připomněl vztah Jaroslava Seiferta ke Kralupům, jeho pobyty v dětství a mládí v našem městě u prarodičů z matčiny strany. I skutečnost, že zmínky o Kralupech se objevují i v několika jeho básních. Součástí festivalu Seifertovy Kralupy bylo i letos vyhlášení výsledků literární soutěže. To se uskutečnilo v prostorách Městského muzea. Tajemnice poroty paní Růžena Číšková nejprve tlumočila písemná hodnotící stanoviska členů poroty, kteří se z vážných důvodů nemohli tohoto slavnostního aktu zúčastnit osobně, a poté již došlo k samotnému vyhlášení. Cenu za sonet získala Jindra Lírová z Mělníka. Letošní ročník literární soutěže, jako by snad i na něj dolehla určitá krize, již dnes skloňujeme téměř ve všech pádech, nebyl obeslán tolika soutěžními básněmi, jako tomu pravidelně bývávalo v minulých letech. Proto také porota neudělila plný počet cen, ale ocenila pouze 5 nejlepších autorek a autorů. Zvláštní cenu města Kralupy nad Vltavou udělili porotci Michaele Kovačkové z Hlinska v Čechách. Třetí pořadí v soutěži poetů bylo uděleno Svatavě Mášové. Druhé místo získala Alice Hekrdlová z Prahy. Úryvky z oceněných básní četla opět herečka a bývalá poslankyně Táňa Fischerová. Vítězná cena letošního ročníku literární soutěže připadla Davidu Marešovi z Prahy. Závěrečný pořad festivalu nesl název Bůh ví, že v této zemi milují ženy verše. Chtělo by se nám možná dodat, snad proto je píší hlavně muži. Není těžké odhadnout, že autorem tohoto verše je sám Jaroslav Seifert a protagonistky vzpomínkového večera jeho slova potvrdili. Básníkova dcera Jana Seifertová obohatila návštěvníky večera vyprávěním ze života, ze svého mládí, doplněným svým osobním pohledem na Jaroslava Seiferta jako otce a manžela. Debatu moderovala a otázky kladla paní Jana Panírková. Z veršu Jaroslava Seiferta zarecitovala i další známá česká herečka paní Libuše Švorumová a celým komponovaným pořadem potom prokládala jednotlivými vstupy hrou na harfu paní Jana Boušková.